středního pásma a málem z toho těžilo Osava. Ještě na to, ale byl tvrdý zákrok, který tam předvedl Martin Erat. Stačí, pánové! 10! Rovnou se nic let, jo? Rovnou pěte do konce, jo? Tak tohle byl hodně drog. Řešili jsme, co mají společného Erat a Havránek, to, že nastupují v první formaci. Na místě hráčů, kteří jsou tam zvyklí hrát a teď mají ještě společného daleko víc. A krvavá stopa je velmi výrazná před střídačkou Komety. On Erat ukazoval soupeřům, kteří se na něj vrhali, že byl příliš nízko jeho soupeř. Podíváme se na to. Skloněná hlava. No, Erat ale věděl, co dělá. Ten záběr byl vidět i na té velkoplošné obrazovce, to si Martin Erat určitě mohl odpustit. No topka pouze pro ten dnešní zápas, ale asi Martin Erat si nezahraje také v dalším utkání, jak jste viděl při Tomáši. No, to nás asi záležet nebude, kolik zápasů to určitě ne, to určitě ne.